Pohodě, on to nás nekouří. Ještě pojď, kouda. Takže vidíte, že nám tam naskakují metry, jak je daleko od toho místa, takže teď má 7 metrů. Může taky mu to ukázat, jestli má doprava nebo doleva. Dobrý. Už to típnul, ne? A vidíte, že teď tam jsou pracovníci toho handlingu, budou tam dávat k těm kolům, aby se samovolně nepohnulo to letadlo, takové černé bloky, říká se tomu špalky. To je proti samovolnému, že by se to letadlo samovolně rozjelo. A k motorům dává kužele, že když ten motor je vypnutý, tak ty lopatky se můžou díky větru točit a mohlo by dojít k nějakému úrazu. A zároveň teda se dává, vidíte, že se rozblikal ten most a že se bude přibližovat k těm dveřím. Přijede tu Fabi. A jinak, jak už jsou připraveny všechny další prostředky, které budou vykládat letadlo, pásy na vykládání, vozdíky, do kterých se budou ukládat zavazadla. Otvírá se zároveň už ten zavazadlový prostor. Už a přeskočí. teď, jak se přiblíží ten most, tak tam visí taková oranžový kabel, takže ten potom zapojí do letadla, je to pozemní zdroj energie, protože to letadlo, když vypne motory, tak by tam byla tma, takže se to zapojí a v letadle se může dále svítit. Se to přicuclo. Má baterky. Tu 1.5, tam ty. Tam nahoře, vole, to 33 seconds. To? pršek nepřicucne, jo. Ne. No, když neprší, jak je to asi Dávno. A uvidíme, jak bude vykládat zavazadla. Se furt dotáčí ty motory, to je hustý. Takže tady asi nebudou mít žádné kontejnery, tady to budou vykládat po jednom. To už zastaví rukou, ne? Tady ten pracovník, co má tu žlutou vestu, tak tomu se říká ramp agent, nebo taky rampař. A ten se právě stará veškeré tady to dění, co je tady kolem toho letadla, to má na starost.